Ahoj, jmenuji se Martin Jakš a jsem reprezentantem České republiky v biomnolyžích. Jsem mistrem světa do 23 let a také členem bronzové olympijské štafety z Vancouveru. Od roku 2010 jsem členem Icebreaker Test týmu Česká republika. Tak dneska je minus 5 stupňů. Já jsem vyrazil na lehký trénink tady do okolí Prášil. Je to lehčí trénink, takže jsem si na sebe vzal jako základní vrstvu GT-čko 200, přesto 260 Quantum. A tohle oblečení je ideální, že i když takhle si zastavím, podívám se po krajině, tak mi není hned zima. Tahle nová kolekce GT s přimíchanou lycrou tak je pro mě ideální. Mě neomezuje nikde v pohybu, skvěle spadne na tělo a zejména tady při tom bruslení, kde člověk potřebuje dobrý rozsah pohybu, tak to oblečení pracuje vyloženě s tělem. Když jsem poprvé vyzkoušel merino, tak jsme si sedli, je mi hrozně příjemný na tělo a skvěle hřeje, takže na tréninku to ocením tohle, je to univerzální, můžu jezdit od nuly až do minusových teplot a zároveň je prodyšné, takže i tohle je skvělý. A samozřejmě v dalších cyklech, kdy jezdíme třeba na sever někdy, jsme tam třeba 3 týdny, tak není vždycky možnost prádlo často prát, takže i to, že nezapáchá, tak je hrozně příjemný. Tak ve srovnání se syntetikou tohle čistý merino je opravdu, řekl bych, hodně adaptabilní. Opravdu tady na těch dlouhých výjížďkách, kdy dlouho člověk jede do kopce, spotí se, pak si potřebuje zastavit, třeba přimazat, tak prostě pořád hřeje. A tohle je opravdu, bych řekl, veliký plus.